Ahoj lidi, vítám vás. Chtěl bych něco říct včerejšímu vyšetřování té strašidelné ulici. Něco se děje s mojí ženou, jo, protože... Předem jsme nevěděli, co se tam někdy stalo. Lidi nám říkali akorát, že se tam projevují paranormální jevy a paranormální aktivity a že se tam zjevují entity. Nevěděli jsme, co tam přesně, takže jsme to šli prostě zkusit vyšetřit. Jak jste viděli na videu, snažil jsem se dobrou hodinu a půl se snažit spojit, vůbec se nic nestalo. Jediné, co se stalo, když ta moje žena seděla u té zdi, tak říkala, že ta zeď, z té zdi jde nějaká divná energie a že jí začíná bolet hlava, točit se hlava. A pak nic, stále jsem se snažil spojit, nic se nedělo. Tady je záběr teďka, pouštím si. Furt mi na hodinkách naletává signál. Teď mi říkala, že na hodinkách vlastně, když potom jako já jsem se snažil spojit, tak držela kameru moje žena. Tam jí začalo na chytrých hodinkách neustále zapínat se a vypínat GPS, což je naprosto divný, protože tady v té lokalitě se to nikdy nestalo. Na GPS vypadl na jak. Teď to říká, že jí vypadávalo GPS-ko. Takže v tu chvíli já jsem byl jistý, že se mezi náma něco děje, že tam je nějaká paranormální aktivita. Točí se to kolem. Teď mi to říká, no, že se to kolem ní točí. Takže to bylo úplně jasný, že ta paranormální aktivita se začala spojovat. Já jsem se snažil samozřejmě pořád stále spojit. Mluv, ale zabírej mě. No, teď mi říká, že ta aktivita se spojila s ní. Mám povědět, dojem se to točí kolem mě. No, teď to říká, že se točí kolem ní. Navázal jsi to na mě u zdi. Navázal se to přímo na ní, jo. Něco se děje Že jí začalo se točit hlava, začala jí hrozně bolet hlava. s mojí ženou, jo, protože říká, Ale že... stále se v této době ještě nevěděli, o co tam jde, jo. Tohleto. Jedině jste viděli, že tam je točí si paranormální hlava, aktivita takže to se znamená, napojila že na moji ženu. paranormální aktivita je a něco je tady u nás. A bylo to, myslím, že to začalo v tom slovu, když jsem řekl Keno Show Up. Jo, to bylo přesně ono, když jsem řekl, aby se zobrazila Kenu Show Up, tak to v tu chvíli začalo se projevovat čím dál víc. Can you give me sign? Já jsem se stále snažil spojovat, teď jsme se takhle se ženou dohodli. Teď ticho? Ale zvláštní ticho. Ano, v tu chvíli, když jsem se takhle ptal, jestli se může zjevit, tak se kolem nás z ničeho nic prostě začalo být strašně ticho. Vůbec netuším proč, ale opravdu ticho. Žádný vítr, žádný zvuky, nic, prostě ticho a divná energie. Zvláštní energie tady. Já to říkám. No. Je to divný tady. Pardon. Can you give me sign? To je velmi strašidelná ulice tohleto, jo, v noci. Přes den je super, ale v noci prostě nevím, je tam tma, žádný lidi kolem nechodí skoro. Myslím si, že pro trestný čin tahle ulice je tam možná. Něco se děje, teď to říkám, že se něco děje. Ano, to se něco dělo, protože jsme cítili oba dva, že se tam prostě kolem nás točí divná energie. A něco se spojilo s mojí ženou. Can you give me sign? A já stále jsem se snažil spojit, no. V pohodě. No, teď se jí ptám, jestli je v pohodě. Říká, že se to s ní spojilo, no. Zkus zjistit, co to je, co se děje. Teď jsem chtěl, aby po ženě, aby zjistila, o jakou druh entity jde, o co se tam vůbec děje, proč se s ní takhle spojila. Teď většinou se spojují se mnou, ale teď se spojili s ní. No, ona sama o sobě, tahleta ulice, jako Teď to večer... říkám, jako že ta ulice je hrozná, jo. Sama o sobě, ta ulice, to je strašidelná ulice jako blázen. Jo. Jako upřímně, nevím, co se tady, jestli se tady Teď to říkám v tom videu. My nevíme dopředu, co se v té ulici stalo nebo nestalo. Tohle to nám řekli lidi, že se tam projevují paranormální aktivity, to proto jsme to šli prošetřit. co stalo někdy, to nevím, ale... OK. Ale chci, aby byl ticho a spojuje. Can you show up? No, opět, aby se zase opět zobrazila, zjevila. Uvidíme. Hej, já slyším kroky ze spoda. Ano, v té době, Za tebou za ní jsem slyšel kroky
kteří se blížili k nám ze spodní části ulice. Nikdo tam prostě nebyl, nikdo tam nešel. Hodně divný pocit, jo, když slyšíte kroky, jak se přibližují a nikoho nevidíte. Jsou kroky. Kamera to zapírá. Can you give me sign? To slyšíte, zvláštní ticho prostě. Ta energie prostě tam byla suprová. Prostě to bylo úplně zvláštní prostě pocit. Ta energie a všechno kolem. No. Teď mi říká, že ta entita najednou odešla. A v tu chvíli se je rozpršelo. Zvláštním způsobem se rozpršelo. Tak jemně prostě. Teď se dovíme, co to bylo. Už je pryč? Už to odešlo. Co to Teď mi bylo? říká, že to odešlo. Byla to ženská. Teď mi říká, no, že se s ní spojila duch ženy. Ženská to byla. Proto se napojila na mě. Jo, napojili se na moji ženu, protože jí dověřovala v tu chvíli. Věřila mi. Mi to říká, no. Takže to byl duch ženský. Duch ženský, no. Chvilku jsem cítila tlak tady, takže pravděpodobně už chce. Teď mi říká, no, že ta žena jí dala najevo, jakým způsobem v té ulici zemřela. Že pravděpodobně byla v té ulici před mnoha lety uškrcena. Uškrcená ženská tady v těch Slyšíte, jo, místech. uškrcená ženská. Pravděpodobně, nevíme to jistě, jo, ale Jako nemůžu to říct na Fakt, 100%, jo. ale vypadá to tak, takže je to rozmožný. to znamená, že se nám povedlo vlastně ducha téhletý ženy převést na druhou stranu, aby její duše prostě byla v klidu, mohla žít v klidu už. Protože když vám ukážu takhle, Jo, teď to říkám, jo, že ukazuju když se podíváte na ze tu spoda ulici, i opravdu z večer vrchu tu tady ulici, brutálně, že brutálně tmavý strašidelný. je to tmavý strašená Sami ulice, teďka vidíte na té kameře, jo. jako žádný kamery kolem Tady nejsou. fakt má tady jako... Je tam tma, nedivil bych se, že tam se může přepadnou stát nebo trestná něco činnost, takového, zevnitř, tady není přepadení, vůbec problém cokoliv, v této jo. ulici, jo. Vzhledem k tomu, že tady v té ulici nejsou žádný kamery, jo. Stejně to pod kamerama. Žádný kamery tam nejsou. Jsi v pořádku. Já se jí ptám, jestli je v pořádku, jo, protože je jasný, je každopádně jasný, že při takovémhle spojení si z vás ta prostě entita vždycky něco vezme, nějakou energii nebo něco prostě. Vždycky malý kousek si něco vezme. Pokaždý to tak je, pokud dojde k spojení. Co mám pokračovat, nebo se už to Teď se nechci ptám, no, zastavit? jestli mám v tom videu pokračovat Ty dál počkej, vyšetřování stůj. nebo ne. Hej, To je přesně ono. A teď se to stalo. V tom podchodu, nebo průchodu, najednou se objevil stín. Jo. hej, Prostě Tam byl jsem stín. zahlídl stín. Tady byl stín. Byl tam stín, já jsem to Já viděl. jsem to viděl prostě. To bylo Když jsem vidět. koukal na ten tebe. stín. No, normálně u té druhé kamery se ukázal stín. No, je to Jsem říkám. viděl No. také stín. Už je pryč. Říká, že už je pryč. A co to No, bylo? takže jsme se dohodli, že prostě vyšetřování ukončíme. Protože jak se lidově řekne, prostě byla energie úplně pryč. To teďka ten stín, ale. Já to někdo To je stín, no. slyšela dveře. Ne, No, Ne, žena říká, to byl že tady přímo, si u myslíš, nás. že tam někoho slyšel, jako, že buchu Přímo- dveřma, přímo u ne, nás byl ten stín byl stín. přímo Já jsem u to nás. viděl. Já jsem ho prostě Díky. viděl. A teď jsem na to přišel, je mi to jasný, protože tam byl duch té ženy. A myslím si, že tam je ještě v té ulici hodně nějaká zlá entita. A ta tu ženu nechtěla pustit, prostě držela ji tam, uvěznila ji. A díky nám se povedlo tu ženu převést na druhou stranu a ta zlá entita tam prostě je. Myslím si, že tam bude dělat zlo furt. Takže někdy, nevím kdy, někdy zkusím se ženou ještě tuhletu ulici prošetřit a uvidíme, co tam ještě za tu zlou entitu je, nevím. Nemůžeme to vědět, co tam je. Takže to zkusíme. Jinak jsem vám všem chtěl poděkovat za lajky, odběry na YouTube. Hodně nám to pomáhá. Chtěl bych, máme teďka přes 200 odběrů, chtěl bych v nejbližší době, nebo prostě nejbližší době, prostě docílit to, abyste měli aspoň těch 500 odběratelů. Takže je potřeba ty videa hypovat. Chtěli bychom zkusit další vyšetřování. Tady v Irsku se tvrdí, že je tady kousek od nás taková ulice, kde se kdysi zjevovala jeptiška a kousek od ní je vlastně takový ten klášter. Že prý údajně lidi vidějí siluetu jeptišky. Takže byste to chtěli zkusit prošetřit, ale nevím, no. To by bylo další natáčení. No a chtěli bychom se někdy vrátit do toho baráku strašidelného. Tak jak jsem dělal ten pentagram s těma svíčkama, tam bych to chtěl zkusit, no. Znova. Protože tam je obrovský zlo a chtěl bych vědět, co tam je za zlo.
Protože v tom videu, tam jsem to, jste to asi nepochytili, tam mi něco na nás promluvilo před tím koncem, když jsme šli pryč, v irském jazyce, v irštině, že dnes zemřeme. To byl 100% nějaký démon. Démonická bytost. A řeklo nám, že prostě dnes zemřete. Takže mi je jasný, že tam prostě něco zlýho je, protože když jsme to balili, tak já jsem na tu kameru zachytil, jak prolítl ten duch. To bylo jasně vidět, nebo démonická bytost, ale prostě bylo vidět, jak to prolítlo. Na té kameře to jde vidět. Takže jsme sotva prostě zbalili a utekli na rovinu. Tak máme doma děti, tak Tady je, vole. Něco tady je, vole. nechceme, aby se nám něco stalo. Kurva. Tak jo, tímto se s váma loučím, děkuji za vaši velkou podporu Zdrháme. a brzo Něco se tu je. uvidíme u dalšího vyšetřování. Čau, čau. Vole, tam něco lidi je, vole. Pičo, vole, tamhle něco je. Ty vole, já jdu do piči. Hej, a jdeme do piči. Něco tady je, ty vole. Pičo, vole.